A už ne teďkom. Otáčí se, furt se otáčí, kámo. Wow. Au. Kurva. Dobrý. No a kudy tudy, hele, ale tam už je to proto. Jo, vidím, no. Tady jinde byl. Že to necháš tady ten bágl? Jo, Okay. to nebyl tady. Okay. Tak a nechceme jít tam tou dílo? Co tam už je? Jo. Okay. Bacha, ať se něco řízneš. Možná nechceš tady ten baťoch spíš trošku schovat. Sem ho dávám, jo? Pičo. Kámo, jak ses tady... Au. Ochu, jak jsi to udělal, vole. Dobrý. Ty vole, to je zabezpečený jak nebyl třeba. Dělej. Co to do prdele je? Kde? Ráme. Víš. Ty máš lepší kapsy, ale mi to. Jo. Bych se možná mohl zapnout taky. To bude nejlepší, co jsem měl, kámo. Yes. Pičochu. Hele, tam blikají policajti. A jsou daleko. Tam asi neuvidíš. Ty pičo, nebolí ruce. Jo, tamhle, ty vole. No. Jdem. Tady, žerky, tohle. Jo. Tady to můžeme, jo. Mají tam bazén, vole. Smrdí, vole. A kokoti ho nemají v zemi. A má to ten kůl. Ty vole, nebylo?
Je to makačka. Ochu, já jsem byl včera na kole a já jsem furt dělal manuály a furt jsem to mykal rukama nahoru, že jo. No. Teď mě bolí ruce a kokot. Ale je to makačka, no. A to všechno po otevírání, to je dobrý. Jo. Co to je, čo? Hlavně nenápadě. Fera. Jdem na to bílý? Jo. Točíš? Točím, to je jasné. Jako zatím tam bude hlavně moje dychčení. Čau, čete. Fera. Jak jsme na tom čete, vidíte nás dobře? To klidně to nestihovat, ale Yes. Aj tam oni vyjdaj. Já vím, no. Tak crazy, ale mě by zajímalo, jak by hledali ty lidi. Označ to. Asi jo, no, podle okolí. A tak dál. Ukáž, počkej. Ještě víš? A teď si vem, by si nějaký ten kabel přestřihnul, tak je někdo bez internetu. Počkej, můžu? Jo, to není moc místa. Ty vole. To byl? Jestli to zavřít tohle vrchní, ať si to můžeme stoupnout. Dobrý. Let's go. Tak jdem. Koko, to se třepe jak debil. Aha, to je bylo to horní, to jsem si nevšiml, že to tady je. Tak pátko, mrdové. Mě zajímalo, jestli ty děcka na té oslavě si nás všimli. Co? Čau děcka, neviděli jste nás tady nahoru? Tady losit, my je tady hledáme. Dobrý, ale dolů se jde mnohem lepšejc. Snadněji. Fuck nigga, that shit.
OK. Hop. Tu je pičo, dobré, tak počkej. Vytasí mobil. A tam jdou lidi, kteří tě vidí, takže před tebou přímo. Tak se postav, jak to tam chceš být. Jako vypadá to, kdybych to dělal takto. No nejseš, to fotím z níže, no nevím, uvidíš, jak to. Kurva, jak jsem začal natáčet. A ještě takhle, že? Dobrý. Já bych to viděl, slezem a jdeme do píči. Jo. Trošku. Vezmeme to tady tou dolní cestou. Určitě jsem tady někdo ho házel blinky. Ani. A to, jak jsme se dívali, jak tam pojedeme teďkom? To bych teďka, nevím, nějakou, já se podívám. 44 tam jezdí. Já se podívám, ale fakt kámo, já jsem viděl, že tam blikal něco OSD. Ne, dobrý se mi znajde. Nevím, to skápe, nese. Jo, jasný. To bych jako si dal do nebo ne? Asi jo. No? Asi jo, podle mě. Jo, právě, že si myslím, že jo. No to co? No, šumí, vole. Tak to je kámo, jsme Šumí na nás furt, kámo. My jsme byli chyceni, ale nechyceni. Ale do píči. Jdeme do píči, kámo. Kurva, kouká na nás. Kouká. Jdeme do píči, kámo. To mě už nezvole. Čumí? Ne, už ne teďkom. Otáčí se, furt se otáčí, kámo. Wow. Au. Kurva. Piči, ne, rukavka v prdeli. To je mrtka. Dobrý. Já bych se to přemýšlím, já jsme byli chyceni. No, ne, spatření. Ne, úplně spatření.